Kdo toho hrál, no? Klidně můžeš, že se chceš. Co už. Maximálně jediný, co si říkám, že by možná ještě bych vzal něco víc vytočit, než normálně, tak za inženýra Kondy, no, leda. Ne, jo, jak chceš. Ne, to mi nedělej. No, potřebuju quick DPS, tak jestli bys ho měl, tak by to bylo úplně vyřešeno a... Tak jo, dobře. Takže vyřešeno. A bylo by. Ty jsem úplně zdementnil, kam se tam zasleze, to je vlastně jo, Wizard, jo. Je Jo, to přesně tak. tak. Skilly je tvůj účet, Falko? Odmítám toto nařčení. To je fakt, ty jsi moc mrňavý, on spíš stojí na tobě. Já budu celý okay, tak... trošku víc do damage, k tomu trošku helpnu, ale... ale zbyde teda Včka. Tím pádem se berem dva lidi z Pugu a bude. Kde mi to lívnu, nebo to tady nemám. Já se teprve loaduju do Tavry, nebo jestli ještě furt mám partu. Jo, máš, dobrý. Mimochodem, ten ark už zprovoznili zase, nebo? Až ne, až neděli. Okay. Teďko jediný člověk, který k tomu má přístup momentálně, se zaví na lyžích. Jo, takže Mia je Alagheel, Polko je Quick DPS, Spike je Alagheel a Kony je Quick DPS, dobrý. Takže už jen 3 týpska najít. Tak. Ale když si stáhneš starší verzi, tak ti to bude fungovat. A i to loguje. Já odmítám cokoliv teď stahovat. No ten starší. Já jsem to musel, myslím, udělat včera, protože to nechtěl jet. Tak já jsem tam Falkův návod ve verkách jsem čistě ukradl a překopíroval dál. Jo. A mezi tím to nikdo nečet, takže to je jedno. To nevadí, Falko to vzal určitě z jejich Discordu, takže. Chcete zkoušet vlastně, nebo to máte na jistotu, nebo... Na jistotu! Na jistotu, tam jakoby nemáš se zkoušet moc. Všichni tady budou prostě točit 26 DPS, ale... To ne. Aha, zajímavý. Můžem zkusit. Jo. Tak čísla na tak kde, cože? Myslím, že zrovna nás to vypne. Věřil bych. No jestli to streamoval nějaký pičus, vole, tak jako určitě. Tak jak vole z... To jak ty ve streamujou, ty ve, aby to všichni věděli, hlavně Anet. Hej ty vole, v raidech se dá používat drak, to je hustý! Jo, pecka no. Takový krásnej kadím, kde byl ty vole. Vy jste ho skyscalovali. Aha. Tak. No, jsme čekali, jak se rozdělili platformy, tak všichni hodili draky a pak k němu doletěli. Ty vole. A to už nefunguje? Ne, už to fixli, protože to zase nějaký tamhle na kokainovej ty vole streamer vole, co tady tak to streamoval, takže den na to ty vole, tak to fixli. Tak Bovan má 11 kápeček.
To se těším. To zase nebude věc, co se tam děje. Všichni tady umřeme. Já nevím, já vždycky jako tam někoho nabírám, tak tam přijdou lidi a 8 KP a víc. A pak tam jako hlavní umírají oni, no. Vždycky na tu červenou plošku se snaží doběhnout do středu, říkám. Good luck, vole. Jak jsem tady zatím neřešil úplně, co se tady děje, tak nějaká extra krácená změna vůči normálu. Když máš šipku, zabít. Teda když máš terč, jdeš jako poslední. No tak normál. Tady je to horší v tom, že tě to ikne. Mhm. Přesně tak. Mhm. Jinak asi, jo, je tady rozdíl v těch ploškách, který ti dávají ten mind control. Vybere si to jednoho člověka a ten to spavní. A po tom člověku to půjde. Nedá se to spírovat. Všechny spíry, co tady jakoby budou, se hází na tu Dagdu, protože jí sundáváme ten štít, aby se dala vůbec damageovat. A my jsme stíhali ten DPS check. No a to je asi jediný hlavní změny, co tady jsou. Spíry bude házet kdo? Bude házet Mia a Spia teda? Ne, Spia ne. Spike ne. Spia? Spia. Bude to házet Smia. Cenku jste pouštěli? Ne. Aha, dobrý. Freedom. Tak. Nebude dělat bolty ještě? Takže Folko je oblíbená postava. Vacha na bolty. Pojďte se za své healery. Ten golem to nějak kreje nebo ne? Nevíte? Mohl by, ale těžko říct. Není důvod, proč by nekryl. Ok. Mezi fáze. To bude úplně nejlepší, jestli sejdem na sobě. Můžeš nacovat s tou šipkou? Jo. Už jdem ven. Tak, někdo má červený. On je dobrý. Si jenom utíkej, bacha, pojde to za tebou, jo. A jo, za tebou. Dobrý, už jdou. Tak čísla, asi to nebudeme zkoušet. Jenom neslíte si jenom za grupu.
Vidí to oni na sebe, na sebe. Pachané botíky. Držme se uprostřed, s kolečkama můžete vyjít ven, abyste měli místo. Jo, zase jo. Jsem úplně nechtěl. Pořádku, pořádku, hraje. Zvednem, zvednem, zvednem. Šipky. Ven, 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 ven. Jo, máme spajka, pojďme zvednout spajka rychle. Někdo má červený. Červený má... Možná mě, ne, dobrý. Sko. Ne, nemám to já. Kde nám ležíš? Ráda. Dobrý, dobrý, už jde daleko. Okay. Jo, to abyste byl ten poslední v řadě. A nelipoval se nám posledně jak já. A, ano. Se mi to taky stalo. Aha, pryč, pryč, pryč. Tady je dobrý dodžnout dozadu vždycky vodní. Aha, je za červeným. Tady to bolí. Cisíčka. Čísla. Dvojka tam stojí uprostřed, tak jenom bacha. Mhm. Dobrý pryč, ven, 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 ven. Někdo má... Esko má. Když náš hráč do mezifáze hostě, co na to říct? Zvedneme si, zvedneme si. Ještě je tam, ještě je tam. Šampiony, dobrý. Parádička. Měl zabít. Ten čas je takovej divokej, ne? Vůbec neřeš čas, takže nečas na něj. Budu úplně dělat damage, neřeš čas. Chceš časomíra nebo co?
Občas. No teď jde mič. Mič. Jo, někdo tam má ty červený vrcha. Teď je snad této červené. CC. Paráda, pojďme jí rozjet. Výsla dobrý. Jo, jakmile začíte zahrajete, jdete zpátky. Tak šipka ještě radši pro jistotu. No, hezky. Čas, ty vole, čas. Čas, ty vole, 40 vteřin ještě, co se chtěl vyhonit. Jak Pepino posledně, ty vole, to nedáme na čas a pak tam ještě byla minuta a půl. Tak jo, to je všechno. No jasně, to je všechno. To je 250 astral acclaimů. Co chceš víc? Chceš zkusit něco? Cože? Jo. Chcete ještě něco jít? Já nevím, klidně můžeme mít ještě něco. Fraktály. No třeba tu druhou začal... strike misi, tady ten temple, když je to daily. A jo, Febe, chceš jít ještě? Klidně. Můžeme, no. Akorát už se nám to trošku rozpadlo. No tak byli najmutý jenom na jednu věc, no. Jo. Já se těším, až tam někoho chytnu zase v gildě potom, že brečí, že se neskládají strajky a že nemá jak udělat tady to. Z těch 30 se vysmívali tomu, co to je, ty vole, ten fraktál. No tak Ada, ty vole, já se vůbec divím, že něco dělá v PvEčku, ty vole. To Adu podle mě vystrašil včerejší post o reliku. Všichni tady jsme, teda chceme jít, nebo ještě někdo bude pryč? No, to Febe. Jdem, co jinýho. Proč ne, jsou za to Mystic Coiny, ty jo. No prej tohle z toho strike mise, když je na normal mod, tak vynáší snad skoro stejně jako Harvest Temple na CMK, nevím, co takový, jo. No, ale jako musí se jít teda jednou týdně. No to bych chodil hátečko, to už je trapný. Už to nechodíme. Už to nechodíte? Nám se to asi rozpadlo. To není možný. Že by vás to přestalo bavit po 300 kilů? To pěkný Pepemu, co to chodí pořád. To ne, spíš toho našeho šéfa to přestalo bavit skládat. A napsal, že potřebuje čas hrát i jiné hry. A nikdy jiný se neujal vedení, takže spíš se to tak jako potají, vyšumělo. A čekáme, až on se zase řekne, že půjde do hry. Nejistnější se muž je v loadingu navždy. Tak kdo vám tam vedl tu partu, nebo... Lobr, to nevím, jestli znáš. To neznám. Jo, to znám, to je bratranek od Lobstra. A Lobstra jak on snědli s máslem. Aha, oni nemá, tak vy jste nám snědli? My už nepůjdem HTčko. Ne, on má ten rýpravský meč, ty vole, to nemám. Jsem se z těch nafarmit. Jo. Ale má pěkný transform spike. No, ani ne. Jo,
Má to nějak basic, rychle. Má basic dragona, to na tom není úplně co vymyslet. Tak chtěl jsem 3 DPS a nic jinýho, tak ještě by se to trochu nenašlo. Pryč. Vidíme se tady místo. Nádhera. Tak jsou nějak profíky. A jede proužek. Tak stojíme na taku a jsme safe. A nebo děláme full kolečko. Taky možnost pro lepší zdraví. Trošku pohybu neuškodí. Neřekl nikdo nikdy. Musíš. Dobrý. Rage. Berem. Rage. Envy. Envy chceš zjít a Rage, ano. To hodím tak málo, že si zapomenu tady z těch tří. A pak je myslím Regret a Malice. Despair a Malice. Aha, Despair a my vždycky zabijeme, pardon. Nebo jo. No tak když to nezabiješ, tak je to jenom zase složitější zbytečně. Ale jinak je to v zásadě jedno. Je, yeah, posloupnost vybíráš podle gramotnosti skupiny. To je fakt. Pryč. Jede volka. A no, tady jsme dobrý. Já předemiču. Zlobivou míru. Yes. Ne. A ty máš ten celestial, vy. Sypeš. Koule? Ale vy jste dva. Tebeme koule. To teď budu furt dvakrát, když mě vybral poprvý. Na konci dáme doč, jo? Nemusíme nikam běhat. Doč? A nebo skoro si no nak se. Ale to bylo kalkulující. Tam se nemohl nic posrat, jo? Takže Despair a Malice. Bude to orby, jo? Dobře. Nam. Píš. Orby píš. Tak jo. Teď Malice, jo? Někdo nám to chcípnul. Já tam jdu schválně do zelených a jedinej zde hnut, jo, tak dobře. To by ani neměl. Ty hraješ taktiku, to se nedělá. Au. Mám takový pocit, že mi to nevyšlo. Lazo. Ale tady jsme dobrý. Koule. Nějakou si rozhodně vemte, jsou dobrý. Tady jde damage. Zase jo, na konci. Můžeme to dodžnout. Nebo to přežít? Slabý bohové. Nio! Umřel, oh no. Jo, pryč. No. Dáme místo, až 10%. Atka. A je tam Atka. Procenta budou si sítka, jo? Buďme na to ready. Už si ještě 3%. 2%. Zlobivám já, nám tam odpočívá v pokoji. CC.
teď prostě jenom zapte. Já se tady připadám teďka tak špatně, tyjo. Tak to je v kvotě. Protože se tam snažím organizovat to KOčko. Děkuji. Já se tady z fliku poskládáte tady tohle, to je jako... Tak dobrý. Ale to je normál a to CMK tam to je jenom o to mít damage. Já vím, ale tak jako... A máte už rozložený role na to KOčko, nebo ne? Ještě nejsou. No, právě dneska jsem tam psal konečně. Jako by si někdo vyžvejkne, kdo chce co dělat. Okay, jo, takhle, já si to jdu přečíst, já jsem se přečíst. To jsem nečet, to se omlouvám. Já vím, prostě ze smolných a pár skurvných věta. Ne, to se omlouvám, já tam vždycky jeho chodím jednou za čas. Můj veškerý organizační smysl už zatuchl asi půl roku zpátky. Náhodou, už tě na tě Pepino chválil, nebo to bylo, ještě tady nebyl. Tak v úterý, nebudy. Jak máš pěkně zabitý HTčko a CMko. A divil jsi, že potřebuješ pomoc s kaučem. Tak jako to, že to mám, tak jako peníženka je velká. A doslova pak řek, že by to prodal za míň. Tak říkám, no, měl se ozvat. Tak jako nevím, no. Byla to nejlevnější nabídka ze všech, až ti k tomu dodali slevu na Vánoce. Tak. Oni neprodávají vůbec, takže pro ně by bylo cokoliv navíc jako plus. Já vím. No. Takže ve finále... Asi všechno. Já už půjdu, takže... Je to všechno, děkuju Falko moc. Díky. Takže já ve finále tady ještě furt potřebuju udělat tyjo, to KOčko.